Takže dobré poledne, přátelé, kolegyně, kolegové, pěkně vás vítám. A bych rád začal poslední část toho kurzu, která se týká, řekněme, do jisté míry mého vlastního příspěvku k té teorii, k té etické teorii. Trošku ještě shrnu, o čem jsme mluvili v těch posledních přednáškách, totiž o těch různých pokusech zakotvit, zdůvodnit víceméně racionálně nebo aspoň filozoficky, proč vlastně, co nás oprávňuje k tomu, abychom říkali, že něco se má a něco se nemá. A tak jsme mluvili nejdříve o tom přístupu, který zdůrazňuje rovnost a vyrovnávání. Vzpomenete si Anaximandrův zlomek, počíná Anaximandrovým zlomkem až po řekněme Kanta a celou tu kantovskou tradici až po Johna Rawlse, která vychází z toho, že všichni lidé jsou si rovni a z toho plynou určité důsledky. Jak jsme viděli, Kant tenhle předpoklad všech rovnosti a svobody všech lidí, jak si činí vlastně mlčky, ale a s ním také celá ta tradice. Ta myšlenka je velmi důležitá, dodnes se s ní pracuje. Má jenom takovou slabina je v tom, že ten předpoklad není tak úplně všelidský, jak si Kant představoval. On je vlastně poměrně silně individualistický, předpokládá tu autonomii každého jednotlivého člověka, což ne všechny kultury úplně chápou, nebo se s tím mohou ztotožnit. Druhá taková tradice, o které jsme mluvili, rovněž důležitá, vychází z toho, že člověk hledá štěstí a když se to štěstí vhodně pochopí, tak z toho plynou nějaké, řekněme, etické důsledky. Ty dvě tradice stojí vlastně trochu proti sobě. Té první, té rovnosti a vyrovnání, ta vede nakonec k tomu, čemu se dnes nejspíš říká deontologie, to znamená, vychází z lidských závazků, povinností, kdežto naopak a končí blízko právu. To znamená v nějakých příkazech a zákazech. Naopak ta škola, která začíná tím hledáním štěstí, spíš se opírá o to, co nás vymezuje, vede, reguluje, ale spíš co nás přitahuje, o co nám jde, k čemu jsme, za čím jdeme. Tady jsme mluvili o Aristotelovi a skončili jsme u pragmatismu. Ta třetí tradice, o které jsem mluvil, se vychází z představy cti a cnosti, tedy to vlastně v té moderní podobě je založena na sebe hodnocení člověka, který ovšem nehledá jenom rovnost a vyrovnání, ale bere v úvahu právě jakési vynikání, to, co člověku je ke cti, co člověk hledá jako jakousi, staří by řekli, výtečnost jakousi. Mluvili jsme za čtvrté o té tradici, která vychází z ideje dobra. Ukázali jsme si její sílu a slabost. A konečně jsme mluvili o těch teoriích mravního citu, které jsou přesvědčeny, že
člověk jaksi inherentně je vybaven jakýmisi schopnostmi vnímat, co je dobré, lepší, horší, dobré, špatné. A je tedy založena na představě, že člověk je vlastně z vlastních sil je schopen posoudit, co je dobré, co je lepší a horší. Všech těchto. A teď proč od toho, proč tady je potřeba udělat, zdá se mi, ještě další krok. To právě to, o čem už jsem se zmiňoval v souvislosti právě s tou kantovskou tradicí, sice představa autonomního jednajícího člověka, že všechny vlastně vycházejí, všechny si představují, že etické problémy vznikají ve vztazích jednotlivců, ve vztazích svobodných, rovnoprávných subjektů a že vznikají většinou jako mezi mnou a tebou. V setkání mezi dvěma rovnoprávnými autonomními subjekty. A to znamená, že oni jsou vlastně z povahy věci spíše individualistické a maximum, to, co nejlepší, co si dovedou představit, je ideál přátelství, který se vyskytuje ve starověku, osvícenství i dnes, jako vlastně maximum, co je možné racionálně dosáhnout. To znamená, ten vztah, o který tady jde, ten vztah, který člověk hledá, je vztah přátelství, což je jistě pozoruhodná věc, krásná. Ovšem, zároveň musíme vidět, že přátelství je vztah poměrně volný, nezávazný, proměnlivý, který vlastně po mně mnoho nechce. Není to žádný trvalý závazek a nic se nestane, když se změní. Od toho tohle všechno vychází, jak jsem řekl, z té představy autonomního svéprávného subjektu, který vlastně a priori jako takový žádné závazky nemá a jedná podle svého, odpovídá za to, co udělal nebo neudělal. Tohle je model lidských vztahů a lidské společnosti, který dobře odpovídá tomu, čemu se v sociologii říká segmentární společnost. To znamená společnost rozdělená na jakési jednotky, původně tedy ty hospodářské jednotky domu, které skutečně jsou víceméně soběstačné a každý ten svobodný účastník té společnosti, což v těch klasických segmentárních společnostech je otec rodiny, muž, ten, který zdědil majetek a zachází s ním. To je, jak jsem řekl, to je stav, který dobře popisuje tradiční společnosti, zejména zemědělské, kterým se skutečně podařilo lidský způsob života jakoby individualizovat a učinit nezávislým na všech ostatních. Bohužel, a tak není divu, že ti starší myslitelé většinou tohle předpokládají. Musí se ovšem říct, že oni si také všímají pouze jednání těch svobodných, kdežto o těch závislých členech rodu, domácnosti, hospodářství, o těch se moc nemluví, s těmi se nezabývají. A ovšem, v moderní společnosti tyhle předpoklady vlastně platí, musí se říct, čím dál tím méně. My jakkoliv si zakládáme na určité míře autonomie vlastní jaksi suverenity, rozhodování podle svého a tak dále,
tak žijeme ve společnostech, kde tyhle předpoklady vlastně neplatí. Žijeme ve společnosti, kde typický způsob obživy je zaměstnání. A to znamená, zaměstnaný člověk je tak či onak prostě závislý na jiných a právě ta závislost jednoho na druhém vlastně způsobila tu radikální proměnu lidské společnosti a lidského života, kterou spojujeme obvykle s moderní dobou. Na rozdíl od té segmentární společnosti, těch jakoby nezávislých malých jednotek, zároveň lidských i hospodářských, dnes žijeme vlastně jako jakési stále víc globální společnosti v obrovských měřítkách, kde rozhodující roli hraje dělba činností. My zdaleka nejsme autonomní, že nemůžeme být, nikdo z nás by se sám neuživil, kdybychom se octli na pustém ostrově jako Robinson, tak bychom patrně neobstáli a tak dále a tak dále. A každý z nás dělá nějakou specializovanou činnost, kterou se živí a kterou ovšem to znamená, že ji směňuje s někým jiným, protože jenom velmi malá část našich současníků, našich spoluobčanů a spolulidí se živí tím, že by produkovala obživu. Většina z nás se živí něčím jiným a tedy v té moderní společnosti všechno se opírá o dělbu činností, o výměnu, směnu a jak rád říkám trošku provokativně, živíme se druhými lidmi. Ne tedy kanibalismem, ne mrtvými, ale živými, s kterými vyměňujeme to, co umíme. A právě tenhle ten krok, který ty staré společnosti vlastně zpočátku vůbec neznaly, je základem pro prosperitu moderní společnosti, která se organizuje úplně jinak. My nejsme organizováni v autarkních soběstačných jednotkách, nýbrž naopak, jsme organizováni v těch, řekněme, oborových celcích, které se spolu stýkají tak, že si právě něco směňují a vyměňují. Takže ten rozdíl je, jo, kdybych teď měl stručně říct, v čem ten rozdíl je z hlediska individuálního života každého z nás, tak oproti velmi chudým, ale samostatným a nezávislým, ale také nezajištěným, řekněme zemědělcům, že to je nejsnazší si to představit právě v té zemědělské podobě. Ti zemědělci byli samostatní, nezávislí, ale byli také chudí a nezajištění, jak jinak. A když to my žijeme ve společnostech, kde jsme sice bohatí a velmi dobře zajištění všemi možnými institucemi a nejenom pojišťovnami, ale také pravidly a tak dále. Ale zároveň jsme také vlastně velmi nesamostatní a závislí na jiných. Žijeme v obrovských společnostech, jaké si naši dávní předkové vůbec neuměli představit, s nesmírně složitou sítí poměrně povrchních vazeb a vztahů. My samozřejmě máme nějaké blížší přátelské a příbuzenské vztahy, máme nějaké své blížší okolí, ale z toho zpravidla nežijeme. Žijeme z té široké směny a všechno, co potřebujeme,
získáváme složitým zprostředkováním od lidí, o kterých vůbec nic nevíme. Vždycky říkáme, podívejte se sami na sebe, co máte na sobě, většinou to pochází z Číny, prošlo to, než jsme se do toho mohli oblézt, tak to prošlo stovkou zprostředkování přes všelijaké obchodníky, dopravce, zprostředkovatele a tak dále. Vůbec nevíme, kde se to vzalo a vůbec nás to nezajímá. Něco jsme za to zaplatili a tím to pro nás končí. Takže tyhle vztahy vlastně vůbec nevnímáme jako, a oni také nejsou nijak individualizované, závisíme na neznámých, cizích lidech, někde úplně na druhém konci světa. Ale bez nich bychom se ani nehnuli, bez těch tisíců lidí, kteří pro nás všelicos dělají. A důležitá věc je, že to v moderní společnosti velmi často nejsou lidé, ale jsou to organizace. Jo, nelze si představit, jo, tak jsou takové naivní představy, že bychom se mohli někam vrátit k té přímé výměně. Tak to by jistě šlo, pokud jde o rohlíky, možná by to šlo o nějaké domácí výrobky, ale rozhodně to nejde třeba u automobilu. No, není možné, aby někdo doma v garáži vyrobil auto a s námi ho vyměnil za krávu nebo za stádo, za houf slepic nebo něco takového. To vůbec je nepředstavitelné. Je nepředstavitelné, že by takhle mohly fungovat infrastruktura, doprava, státní instituce a společenské instituce. Ty jsou na úplně jiném základě a v žádném případě to nejsou jaksi auto, to nejsou žádní jednotliví partneři. Takže to, co právě proto, že nejenom, že nikdo z nás se neuživí sám, ale většina věcí, které potřebujeme, vzniká složitou spoluprací tisíců lidí. Jo, tam košile, kterou mám na sobě a která je skutečně čínská, tu nevyrobil jeden nějaký šikmooký někde na zahradě nebo pod stromem, kde by si vyrobil nitě a utkali a sešil a tak dále. To vůbec s tím nemá nic společného. Ta věc vzniká velmi složitou spoluprací tisíců lidí a k nám se dostává dalším zprostředkováním. Takže jo, ta naše závislost na těch je anonymní. To není tak, že by jeden určitý nějaký, nejenom člověk, ale ani organizace, jo, prostě to není tak, že jsme závislí na nějaké určité organizaci, ale jsme závislí na fungujícím trhu, který zprostředkovává cokoliv mezi kýmkoliv a kýmkoliv jiným. Tohle je způsobeno tou dělbou činností, specializací a stále složitější organizací těch produktivních činností. A tahle ta dělba činností se jednak rozšiřuje nejenom na výrobky, ale také na to, čemu se dnes říká služby. Tak jakási výjimka, nebo jsou takové případy, jsou takové zvláštní případy, jako když jdete k holiči. Holič je individuální člověk, ale dnes většina holičů patří do nějakého holičského podniku, do nějakého řetězce holičů a kadeřníků, kteří a tak dále. A k té dělbě činnosti patří také organizace těch potřeb, neboli závislost, kterou se zabývá obchod, administrativa, jsou tu velmi rozvinuté veřejné statky, bez kterých bychom se vůbec neobešli, jako je infrastruktura, jako je bezpečí, jako je zdravotnictví, jako je, jmenujte, co chcete. Víte sami, kolik toho je. Ta dělba, o které jsem mluvil, už dneska není jenom horizontální dělba činností, jako byla na začátku, dělba činností mezi vesnickým ševcem, truhlářem, kovářem a
nějakým ještě lékárníkem třeba, ale je to dělba mezi obory. A zároveň právě proto, že že všichni, kteří se téhleté sítě směn účastníme, fungujeme v nějakých organizacích, tak k tomu vždycky přístupe. Není to jenom tak, že by to byla dělba mezi konkrétní jednotlivce, ale je to dělba mezi organizace. A v těch organizacích je zase velmi rozvinutá vertikální dělba činností, hierarchická, instituce mají, ty organizace mají své výkonné členy, mají nějaké řízení, správu a tak dále, spoustu všelijakých oddělení a tak dále. Takže ten celek směn, na kterém svým životem závisíme, no představte si, co by se stalo, kdyby tohle všechno přestalo fungovat. Vůbec si neumíme představit. Ten celek je tak složitý, že ho není možné racionálně plánovat, je příliš složitý, příliš pohyblivý a proměnlivý, a tedy je celý jaksi propojován, udržován v chodu různými neosobními institucemi, jako jsou peníze, jako je trh, jako jsou soutěž, jako jsou pravidla. Na těchto neosobních věcech je založena právě ta neobyčejně široká, složitá spolupráce, z které vlastně všichni žijeme. Tak snad je tenhle rozdíl dostatečně patrný a z něho také plyne, že velká část našich jednání se neděje v té oblasti, v té pozici. My když jednáme, tak zpravidla nejednáme v pozici soukromého subjektu, ale pracovníka nějaké organizace nebo instituce. Tenhle vztah, řekněme stručně řečeno zaměstnání, je něco, co už sice ve starověku fungovalo, ale jenom v rámci toho každého jednoho domu nebo jednoho hospodářství. Dnes vlastně v moderních společnostech neznáme lidi bezprávné, aspoň teoreticky. Všichni jsou jaksi občané, ale ta jejich součinnost je řízena neosobními institucemi. A tedy nedá se jako celek plánovat. To je poučení z toho pokusu třeba plánovaného hospodářství, které bylo jistě dobře míněno, ale předpokládalo, že ty věci jsou tak neměnné a stálé. No, dovedu si představit, že plánované hospodářství by před 200 lety mohlo fungovat, protože ty lidské potřeby a lidské možnosti se vlastně neměnily. Jo, byla jakoby, se dalo si, a tak to také viděli ti utopisté 18. a raného 19. století, že přece si umíme spočítat, co člověk potřebuje, co umí, a teď se to dá nějak jakoby racionalizovat. Od té doby se ovšem ta společnost strašně změnila, takže velmi záleží na tom, co se mění, co vzniká nového a zase zaniká jako nepotřebné, a co se jaksi může, co musí vstupovat do otevřené soutěže, protože to nikdo nemůže předvídat. To je podmínka té jaksi moderní prosperity, bohatství, bezpečí, zajištěnosti, která prostě nemá v historii obdoby. Nikdy lidé nežili bezpečněji, pohodlněji, komfortněji a bohatěji, než žijeme dnes my. Té bezpečnosti musím jenom připomenout, ačkoliv nás média stále krmí
těmi krváky a zločiny a nečím vším, tak fakticky lidský život se neobyčejně prodloužil a už jsem to tady, myslím, zmiňoval, dá se dnes odvodit, že pravděpodobnost jaksi násilného zabití nebo újmy na zdraví se neuvěřitelně snížila v průběhu historie. Pokud ji počítáme ve vztahu počtu lidí. Jednotlivý život se prodloužil a přinejmenším v té bohatší části světa, kam my také patříme, nebývalé bohatý, bezpečný, dlouhý a pohodlný. Ovšem v tomhle uspořádání, z kterého se těšíme spolu s jinými bohatšími, šťastnějšími částmi světa, a uspořádání, o které usilují i ty ostatní části, to, čemu se tak trošku eufemisticky říká rozvojové země, rozvojové společnosti, které fakticky žijí v tom starém modelu, tak jako ve vnitřní Asii, ve velkých částech Afriky, někde možná na periferii těch evropských společností. Ti všichni touží potom, aby mohli žít tak, jako žijeme my. To je jaksi poslední nejzadší důvod také třeba těch migračních vln, kde prostě hlasují Romama. A protože v televizi viděli, jak se žije v Kalifornii, tak jako nejdřív tomu nevěří. Pamatuju se, že jsme jednou přijeli někam do Ruska a jeden z kolegů tam přivezl katalog Neckermana. To už asi nevíte, co to je, to byla taková tlustá barevná kniha, kde bylo všechno, co můžete mít, co si můžete koupit. Dnes to najdete na internetu. Byl to takový telefonní seznam, kde byly v barvách vyvedeny všechny zázraky, které si můžeme koupit. Ti lidé tomu nevěřili a považovali to za propagandistický výmysl. To přece není možné, aby tohle bylo každému člověku k dispozici, jen když má peníze. To přece není myslitel. Ale časem ti lidé, jak se šíří televize, tak si to takto vidí na vlastní oči na té obrazovce a naopak si trošku jako možná si to idealizují, tak jak jim to předkládají ty filmy, a představují si to jako ráj na zemi, kde prostě nemá žádná omezení. Nicméně, tedy řekl jsem, takže tenhle ten způsob života, který máme to štěstí, že se na ně podílíme, vůbec nesplňuje ty předpoklady té tradiční praktické filozofie. Nesplňuje je stručně řečeno ve třech bodech. Ještě možná jedna odbočka, že náš život se v moderní společnosti vlastně rozpadá na dvě části, na které zhruba 50-50 rozdělujeme svůj bdělý život, když nepočítám, že také spíme, tak polovina našeho života je soukromý život, kde skutečně jsme autonomní a můžeme dělat v podstatě, co chceme. A mezi tu druhou půlku bdělého života, kdy chodíme do zaměstnání a vykonáváme něco, co nám někdo jiný předepisuje. Takže tenhle ten způsob života tedy porušuje tři předpoklady, z kterých ta tradice celá vycházela. Totiž především za prvé v tom zaměstnaneckém postavení a v postavení zaměstnance je dneska ledaskdo nejenom opravdový zaměstnanec, ale také třeba soukromý lékař, který je vlastně jakýmsi zaměstnancem pojišťovny. Je to, jo, a tak dále. Možná jste si všimli, že za posledních 20,
30 let všude po světě, tak si ubylo svobodných povolání a i lékaři, právníci, obchodníci, teda už nejsou samostatní podnikatelé, ale jsou součástí nějakých řetězců, nějakých konzorcí, firem a tedy také vlastně zaměstnanci. Tak v tomhle postavení zaměstnance nejednáme jako autonomní subjekty, které se svobodně rozhodují podle svého. Nýbrž vykonáváme činnosti, které nám ukládá někdo jiný, jsme povinni určitou loajalitou vůči tomu zaměstnavateli, musíme někam docházet do práce a řídit se pokyny svých nadřízených. Za druhé, nezacházíme jenom s tím, co je naše. Podstatný rys té tradiční společnosti je, že každý ten hospodář zachází s tím, co mu, řekněme, patří. Naopak zaměstnaný člověk v tom zaměstnání zachází se spoustou věcí, často velmi cenných, které mu nepatří, které jsou mu svěřeny. Ať jsou to stroje, nástroje, ať jsou to pravomoci, kompetence, informace, to si třeba razítka, že úředník má svěřená razítka, která symbolizují tu jeho pravomoc, která není jeho, ale vykonává ji v zájmu má ji vykonávat v zájmu té instituce, kde je zaměstná. A za třetí neplatí, že plně odpovídá za své jednání. Když zaměstnanec udělá nějaký průšvih, tak sice může být potrestán, ale v rámci ochrany, pracovního zákonodárství, u nás tedy zákonníku práce, může být potrestán jenom velmi, velmi jaksi fešácky, až do, myslím, u nás je to dnes asi až do výše 3 nebo 4 měsíčních platů. Jo, a jaksi jeho zaměstnanecký poměr je různě, je velmi bytelně chráněn zákonodárstvím. Dneska už prakticky všude na světě, možná ještě ne v Číně, ale v těch civilizovaných zemích je každý zaměstnanec předmětem zákonné ochrany. Takže jo, já rád uvádím takový drastický příklad. Možná jste četli malostranské povídky Nerudovy, když se pan Vorel, který si otevřel krupařství v dnešní Nerudově ulici, když mu to nešlo a zkrachoval, no tak mu nezbýval, než se jít oběsit. No, teď nehoruju pro to, aby se všichni chodili věšet, ale jenom potřebuji ukázat, co to znamená plná odpovědnost za své jednání. Když se vám to nepovede, tak prostě končíte. To s tím se vlastně téměř nesetkáváme dnes. A také v tomhle bodě už jaksi neplatí to, co měli před očima myslitelé, jako třeba Kant. I když, pravda, Kant sám byl zaměstnanec. Ale jak si toho nevšiml, že on sám je zaměstnanec fešácký, totiž zaměstnanec univerzity, a univerzitní zaměstnanci to moc necítí, ten jakoby šéfovský tlak. Kant o tom napsal jednu velmi zajímavou práci o povaze univerzity, kde má i to, že univerzitním učitel nemá nikdo, co mluvit do toho, co učí, co dělá. Ale to je privilegium, to je výjimečné. Naopak běžný zaměstnanec ve výrobním podniku, v úřadě, v armádě, v nemocnici a tak dále, samozřejmě tomu do toho, co dělá, mnoho lidí mluví. A dokonce, jak si je musí poslouchat. Tak z tohohle důvodu je celá řada schémat té tradice praktické filozofie vlastně nepoužitelná. Může to vypadat jako trošku okrajově, ale vemte si policajta. Tak
policajt je zaměstnanec něčí obce, státu a tak dále, který zachází s lidmi, ale nemůže vycházet z toho, z té maximy, co nechceš, aby ti činili jiní, nedělej ty jim. Policajt, když ukládá pokutu, tak v žádném případě jaksi nepočítá s tím, že by někdo mohl uložit jemu. Ale to je, policajt je možná příliš extrémní příklad, ale to též je učitel, který dává, musí, jehož povinnostem patří to, aby občas nějakého žáka nechal, aby mu dal pětku nebo ho nechal propadnout, i když v žádném případě netouží potom, aby to někdo udělal jemu. Takhle vemte jakékoliv povolání, zaměstnání, kde jsme vždycky buď na té straně toho poskytovatele nebo toho spotřebitele a ty pozice, ty vztahy rozhodně nejsou symetrické. To znamená, že tedy musíme vzít v úvahu jednání člověka, který nesplňuje tyhle ty předpoklady. My je do jisté míry splňujeme tam, kde v tom svém volném čase, tam, kde žijeme jako občané a kde máme široké možnosti volby a můžeme lidem, kteří by nás chtěli nějak omezovat, nebo to tak můžeme říct, co je ti do toho a to je moje věc a tak dále. Ale jak si v té druhé půlce našich životů jsme závislí a tam se děje velká část našich zodpovědných jednání. Už jsem řekl, že ti starověcí myslitelé si tohodle nevšímali, protože ti závislí, ty si jaksi v antické společnosti nepočítali. Ať to byly ženy, děti, podruzy, otroci a tak dále, ať jim říkáme jakkoliv, závislé osoby se prostě nepočítaly. Ty samozřejmě byly v postavení toho podřízeného, který dokonce musí poslouchat ve všem, který nemá většinou, nebo má jenom velice omezenou zákonnou ochranu a tak dále. Nicméně už tam vzniká ten problém, toho jakoby princip, to, čemu se dnes říká principal agent problém. Problém, že zájem toho principála, toho šéfa, toho, kdo to má na krku, kdo to jaksi provozuje, ať je to podnikatel, šéf úřadu, ředitel školy a tak dále, a zájmy jeho podřízených nejsou úplně totožné. A jakkoliv by se teoreticky dá očekávat, že ten zaměstnanec bude loajální, no tak to tak ve skutečnosti nebývá, že on má nějaké své zájmy, jiné a tak dále. Už v tom starověku tady byly oblasti, kde lidé žili v těchto vztazích nesymetrických, ale jaksi ta teorie si toho nevšímala, protože oni se do veřejného života nevstupovali, byli většinou omezeni na to, čemu staří říkali banauzovství, to znamená to popelení se kolem domácího ohniště a obživy, kdežto na agoře vystupovali jenom ti svobodní. Postupem času se vlastně podíl těch svobodných velmi rozšířil, už tedy ve městech, kde ale i ve městech až do novověku byly samozřejmě bezprávné vrstvy a teprve poslední dvě staletí, řekněme, udělala obrovský pokrok k tomu, aby většina lidí, jakkoliv jsme všichni závislí částečně, byli také aspoň z části těmi svobodnými autonomními bytostmi, jak o nich ta teorie sní. Taková oblast, kde vždycky
lidé byli podřízení, je třeba armáda. Že v armádě dá rozum, že voják není samostatný podnikatel, není svobodná osoba. Právě na organizaci armád se ten vývoj dá krásně ukázat. To, co prostě vojenská síla těch archaických kmenů byla skutečně složena z samostatně jednajících individů. Tak byla prostě houf bojovníků. A jeden z velkých vynálezů řeckých je organizace falangy, oddílu, který poslouchá a který se jaksi tu svoji činnost koordinuje tím, že poslouchá velitele. To se v Evropě opakuje ještě až do vrcholného středověku. Středověká bitva bylo střetnutí dvou houfů samostatně jednajících ozbrojenců. Od, řekněme, od 15., 14., 15. století začínají teprve organizované armády, které velmi rychle ty rytíře jaksi deklasují, protože jsou schopni jednat na povel a s tím houfem těch jednotlivců si snadno poradí. Na tom modelu té armády je vidět, jak se to musí dělat, že tam je jde o to nějaké vedení, řízení, komunikaci a rozvojem těchto schopností vznikají prostě zejména ve městech společnosti těch závislých a přece svobodných. To, že si a tak v tomhle smyslu ještě u takových jaksi velmi prozíravých teoretiků lidského jednání a lidské společnosti, jako byl třeba Adam Smith nebo Immanuel Kant, je pořád jaksi základem je ta iluze té autonomie. Ona je pochopitelně lákavá, protože tu úvahu zjednodušuje. Pokud bychom mohli tu společnost jaksi si idealizovat jako pytlík nezávislých jedinců, tak jako to dělají dodnes společenské vědy, ekonomie, sociologie, sociální psychologie a tak dále, které pracují s průměry a s hromadnými daty, si samozřejmě strašně zjednoduší život, když ty vztahy redukuje na symetrické vztahy mezi jednotlivci. Jo, to je velmi přehledný model, proto ho velká část společenských věd stále používá. Ale jak jsem řekl, čím dál tím méně odpovídá skutečnosti. Je nepochybně zásluhou Karla Marxe, byl jeden z prvních, který si začal všímat, jak jsou na tom ti závislí lidé. A taky, myslím si, že jeho úspěch je založen především na tomhle tom, že si začal všímat postavení závislých lidí, kteří, ta jeho vlastní teorie, ta pozitivní hypotéza, kterou je, myslím, dnes těžko udržitelná, ale tohle zůstane vždycky jeho velkou zásluhou. Takže si začal všímat postavení, zasazení do společnosti těch právě závislých v jeho době především továrních dělníků. Dneska v bohatých zemích nejenom, že zemědělců jsou 3%, ale ani dělníků není moc. Těch tvoří maximálně třetinu. Všichni ostatní jsou nějací lidé, kteří se živí lidmi. Tedy úředníci, učitelé, řidiči, obchodníci a tak dále. To je dnes jaksi v těch bohatých zemích rozhodující převážný způsob obživy zaměstnání. A
od, řekněme, někdy od poloviny 19. století do poloviny 20. století se odehrál ta masová proměna, kdy se z samostatně se živících, řekněme, no tak chalupník nebyl podnikatel, ale z tohohle hlediska byl lidí, kteří, pro které platí ten model toho, že jedná podle svého, zachází s tím, co je jeho a nese za to plnou, ničím neomezenou odpovědnost. Tak z tohohle postavení se v tomhle období se jaksi došlo k takové proměně z velké části také pod vlivem velkých válek, že drtivá většina lidí dnes se živí jako zaměstnanci v širokém slova smyslu. Jo, teď tím zaměstnancem myslím třeba i poslance, nebo jo, prostě, to je také vlastně zaměstnanec, živí se tím. Souběžně s urbanizací, to znamená s přibýváním podílu městského obyvatelstva, která v našich zemích někdy na počátku, v první polovině 20. století, začaly převažovat zaměstnanci nad těmi jaksi soukromníky, tak dnes tedy typický obyvatel, řekněme postindustriální nebo bohaté společnosti, polovinu života tráví za mzdu organizaci, kde na rozdíl od toho chalupníka, řemeslníka, podnikatele a tak dále, musí poslouchat své nadřízené, je zařazen do nějaké organizační hierarchie, v nějaké instituci nebo organizaci, kde vstupuje do velmi složitých vztahů, ke kterým se hned vrátíme. Za druhé, už jsem se o tom zmínil, zachází se svěřenými prostředky, svěřenými kompetencemi a svěřenými informacemi. Zachází s velmi významnými statky, které nejsou jeho, a které tedy může buď má používat k určitému účelu, ale může je také jakoby odklonit. A to je jádro fenoménu korupce, která v té staré společnosti vlastně nemohla nastat. Když si představíte společnost samých vlastníků a podnikatelů na vlastní pěst, tak tam k žádné korupci dojít nemůže. Ta korupci dochází právě až tam, kde lidé zacházejí s tím, co jim nepatří, a nesou za to jenom podmíněnou odpovědnost. Takže zacházejí s těmi svěřenými věcmi, a musí hájit, prosazovat záměry, zájmy svých zaměstnavatelů, dělat to, co jim řeknou, a tak dále, a tak dále. Tímhle se ta společnost strašně zkomplikovala, a zejména se zkomplikovala možnost jejího nějakého teoretického uchopení. A proto se stále znova a znova objevují takové snahy se jakoby trošku vrátit do té starší společnosti. Tak třeba celá teorie neoliberalismu, privatizace, si myslí, že by se tenhle ten postup mohl nejenom omezit, ale dokonce trošku vrátit zpátky. Vrátit zpátky tím, že se zprivatizují všechny možné podnikatelské činnosti, že se zredukují činnosti státu, že se spoléhá na tu volnou soutěž na trhu a tak dále. A v důsledku se budou platit malé daně a tak dále. Tohle vidíte na úvahách těch teoretiků, kterých se dnes neoliberálové dovolávají, počínaje tedy Adamem Smithem, možná Jeremym, možná Benthamem, Benjamin Constant a ti klasikové 20. století, Ludwig von Mises a Friedrich von Hayek. To je
jako lákavá představa, ovšem skutečnost ukazuje, že to je spíše utopie. Protože právě proto, že to není jenom stát, který by jaksi federoval, prosazoval to zaměstnanectví, ale je to i ten, řekněme, soukromý sektor, který čím dál tím méně je soukromý. Typicky v moderní společnosti, všimněte si, jak to bylo a je v průmyslu. Významní průmyslníci 19. století byli velmi často vynálezci. Lidé, kteří byli to technici. No, vemte si Wernera Siemense nebo Františka Křižíka nebo Grahama Bella, zakladatele velkých firem, velkých podniků, byli z velké části jaksi technici, které zajímala nějaká činnost. A kteří skutečně tomu svému, své firmě vtiskli tuhletu. Henry Ford samozřejmě, jeden vedle druhého. To je dneska situace na nejvíc velmi malých podniků, malých a středních podniků, které ještě jakoby tuhletu strukturu mají, kdežto velké podniky jsou vlastněny nepřímo, jsou to akciové společnosti zpravidla, ty akcie jsou v velké části v držení bank, které jaksi to, co se tam dělá, vůbec nezajímají. Bance je jedno, jestli se tam vyrábí boty nebo kulomety, podstatné je to, jaký prospěch z toho vzniká, jaký tam vzniká zisk, a co se tam dělá a jak je, může být úplně jedno. Každý z nás, jo, dneska je těžké dělit společnost na kapitalisty a vykořisťované, protože téměř každý z nás je také kousek kapitalisty. Každý, kdo má účet v bance a ta banka mu platí nějaké úroky, ty úroky jsou fakticky výsledek toho, že banka ty naše peníze někam strčí, jako vklady, jako akciový kapitál nebo podíl. A ač o tom nic nevíme, tak jak si se podílíme na tomhle nepřímém vlastnictví, které dál jakoby rozmlžuje ty vztahy. A jenom tak jako na okraj. Zdá se mi, že za posledních 200 let strašně upadla ochota samostatně něco podnikat. Jo, u nás je to zkresleno tou privatizací, tím, že to za minulého režimu nebylo možné. A tedy po roce 90 se tady vznikla početná skupina lidí, kteří začali něco podnikat sami. Ale z toho sociologického hlediska a dokonce jakoby v globálním měřítku, fakticky té podnikavosti a ochoty nést riziko strašně ubývá. Takže, jak už jsem naznačil, dokonce i ti, kteří bývali před 19. století bez výjimky soukromníci, jako třeba právě ta svobodná povolání, jako jsou lékaři, právníci a tak dále, tak jsou dnes vlastně zaměstnanci. A v důsledku toho, to není jako jenom nějaká psychologická změna. Těm zemědělcům nic jiného nezbývalo. Kdežto průmysl, naopak, už průmyslová výroba si s tím jednotlivcem neví rady. Jednotlivec nemůže průmyslově podnikat, nemůže vyrábět sám průmyslové výrobky. Potřebuje tu organizaci a tedy tu závislost jako... No, takže z toho plyne, že zaprvé bychom se měli zabývat tím, jak vypadá postavení závislého člověka a zda vůbec v tom vztahu, v těch vztazích
závislého člověka, pro jednoduchost říkejme zaměstnance, jak vypadají etické poměry, etické podmínky v jednání závislého člověka, zaměstnance. Řekl jsem, že jo, tak předně už jsem se zmínil o tom, že ta moderní společnost je zcela postavená na institucích a organizacích. To jsou věci, které většina lidí nemá moc ráda. Oni nejsou nic moc hezkého na pohled. A přece z nich prakticky všichni žijeme, protože jsou pohodlné a bezpečné. Dávají nám záruky, které bychom sami si těžko mohli opatřit. A jsou to o významu institucí, budeme ještě mluvit příště. Teď jenom se pokusím říct stručně takovou teorii institucí, kterou vybudoval německý sociolog Niklas Luhmann a čínský biolog Maturana. Maturana se zabýval organickým životem. A všiml si, že každý živý organismus je něco tak nepravděpodobného, že může existovat jenom proto, že si pamatuje, co bylo, že na sebe navazuje. Maturana říká, že uspořádání živého organismu od těch nejjednodušších je tak nepravděpodobné, že existuje jenom proto, že když se někde vyskytne, tak se o sebe postará. Postará se o to, aby se nerozpadlo, aby se nezapomnělo. A nositelem téhleté, řekněme, instituční nebo organické paměti v uvozovkách je u živých organismů jejich genom. Genetická informace je vlastně tou pamětí, kde si ten patrně náhodně vzniklý živý organismus jak si pamatuje a stará se o to, aby tuhle tu informaci nestratil. Tu organizaci si musí sám udržovat. Protože tady už se pak nedá, právě proto, že je tak vzácná, nepravděpodobná, jedinečná. A Luhmann si všiml, že podobně je tomu s institucemi a organizacemi lidské společnosti. I to jsou uspořádání velmi, velmi nepravděpodobná, velmi, jak si řekněme, nepřirozená, že člověk není, se s tím nenarodí. A tyhle ty organizace, tedy, z kterých žijeme, bez kterých bychom si se neobešli, se musí starat o to, aby trvaly. Musí se sami o sebe starat, musí starat o to, aby to uspořádání předávali, protože jsou živé, ti lidé umřou, ale ta instituční uspořádání se musí předávat. A tedy ta nepravděpodobnost vzniku, říká Luhmann, se musí kompenzovat tím úsilím o trvalost. Jak teď vypadá postavení člověka v té instituci? Už jsem řekl, že my žijeme v ty dvě poloviny svého života. Na jedné straně jako občané, kteří máme své svobody a jakési odpovědnosti, máme tu volnost, ale máme ji vždycky jako spotřebitelé a to znamená také laici. My žijeme v tom občanském životě, tam, kde v našem, řekněme, volném čase, žijeme v prostředí, kterému nerozumíme a do kterého nevidíme. My a taky nepotřebujeme. Že? Vy, když máte hlad, tak si zajdete do restaurace nebo
Do samoobsluhy něco si koupíte, dáte si to do ledničky a nemusí vás vůbec zajímat, kde se to vzalo, kdo to jak připravil, jak se to kam dopravil, tak to všechno funguje jakoby samo. Do toho nevidíme a také se a užíváme to jenom jako laici. No, tím spíš, když jde o složitější věci, že se pamatuju na doby, kdy automobilista se vyznal ve svém autě. V letech, kdy jsem ještě pracoval jako řemeslník, tak jsme věčně vyráběli nějaké náhradní díly do starých rachotin, kde ale bylo snadné vyrobit ventil nebo i nápravu a nějakou takovouhle věc. To dneska vůbec nepřichází v úvahu, ani automechanik se v tom autě nevyzná, ten jenom ví, kterou věc má vyměnit za kterou, když se porouchá. To je tak maximum té jeho kompetence. My také máme domácnost plnou věcí, do kterých nevidíme, nerozumíme jim, neumíme je spravit, ani náhodou. Naopak vstupujeme do toho zaměstnání, kde se stáváme odborníky. Ať už jde o nějakou výrobní činnost, nebo i administrativní, právní, lékařskou, jakoukoliv, nabýváme jakousi odbornou kompetenci, kterou se vlastně živíme. Živíme se tím, že něco umíme, co ti naši klienti, zákazníci a tak dále nemají. A právě kvůli téhle kompetenci jsme také zaměstnaní, kde máme vykonávat to, čemu rozumíme, a vstupujeme tedy do jiných vztahů, ty naše vztahy, které nás vážou, jsou mnohem složitější. Už zmiňovaný Luhmann, jaksi v úžasu nad tím, jak ty instituce fungují, byl přesvědčen, nebo aspoň to psal, že v těch institucích vlastně morálka ztratila význam. Protože všechno se řídí předpisy, pravidly a kodexy a já nevím čím vším, a není tedy třeba tam vůbec o žádné morálce uvažovat. Je s podivem, že to řekne Němec, jehož rodiče se podíleli na tom strašném zneužití institucí, které udělal Hitler. A bohužel Luhmann už dávno umřel, jinak bych se ho na to moc rád zeptal, jak na tohle mohl přijít právě v Německu. Že on byl přesvědčen, že když člověk vstoupí do zaměstnání, tak vlastně se řídí těmi pravidly a všechno ostatní, jako nic dalšího není třeba. Ten první omyl, který tady dělá, je v tom, že ten zaměstnanec musí udělat velmi důkladný řez svým vlastním životem a jednáním, totiž začít rozlišovat, kdy je tou soukromou osobou a kdy je tím zaměstnancem. Kdy zachází s tím, co je jeho, a kdy zachází s tím, co je svěřené. Kdy může jednat podle svého a kdy musí být loajální k svému šéfovi a já nevím ještě ke komu. Takže naopak ty choulostivé mravní a etické vztahy v zaměstnání jsou mnohem složitější. Ten zaměstnaný člověk má řekněme, když to hodně zjednoduším, má řekněme vztah ke svému, má vždycky vztah nějakým nadřízeným a možná podřízeným, tedy ten vertikální vztah nadřízenosti, podřízenosti. Krom toho má nějaké vztahy přirozeně se svými kolegy, nějaké horizontální vztahy, kde může docházet nějaké soutěži, kompetici, jo, spolupráci a rivalitě a tak dále, jak to všichni ze zaměstnání nebo ze školy znáte. Ale konečně má nějaký vztah, často, ne všichni, má nějaký vztah k těm klientům, k těm zákazníkům, z kterých se ta instituce živí. Tak na úřadě je to tak, že někteří úředníci sedí u okýnka a ti mají ten vztah k tomu laickému okolí
a když to jiní sedí u počítače a s žádnými klienty se nesetkají. Podobně je to ve výrobním závodě, kde jsou nějací lidé, kteří dělají odbyt a reklamu, já nevím co všechno, kteří se s těmi klienty setkají, a ti ostatní, kteří to vymýšlejí, vyrábějí a tak dále, kteří se s nimi nesetkají. Tady se právě u těch zajímavá je pozice těch, kdo se s těmi klienty setkají. No, třeba učitel je jedním z nich, že učitel je zaměstnanec nějaké instituce, ale stýká se celodenně se svými, s odpuštěním klienty, to je žáky, studenty a tak dále, kde on vlastně dělá tu fasádu na venek, dělá to, kvůli čemu ta instituce tu je, to, co ona poskytuje, poskytuje prostřednictvím těchto lidí a je právě v té pozici, kde on tomu provozu té instituce rozumí, kdežto ti zákazníci, klienti tomu nerozumějí. A obracejí se na tu instituci právě proto, že si s něčím neporadí. No, tak je to jasný třeba, když jdete do nemocnice. No, tak tam se s vámi setká nějaký lékař a vy tam jdete s tím, že prostě nevíte, bolí mě v zádech. No, pane doktore, něco se mnou udělejte. Podobně je to, když vezete auto do správkárny. Něco s tím udělejte, nejede to. Podobně to je škole. Udělejte s tím klukem něco. A tak dále, a tak dále. A tenhle ten vztah, jak jsem řekl, je vlastně ten, kvůli kterému ta instituce je. Ten škola tu je kvůli těm žákům, studentům. I když nemocnici je to kvůli těm nemocným, ne kvůli těm lékařům. Úřad, aspoň teoreticky, je to kvůli těm klientům. I když třeba některé úřady si, jako na některé ty instituce se obracíme sami, protože je potřebujeme, ale jiné si nás umějí najít a vyhmátnout, jako třeba Berňák, že? Finanční úřad dělá něco velmi podstatného pro funkci státu, a my tam chodíme, ale těžko říct, že bychom byli klienti, že my jsme spíš jaksi nuceni se, ten úřad se zajímá o nás, my bychom se o něj tolik nezajímali. Podobně je to na policii, u soudu a tak dále, kde jaksi jsme sice jacísi klienti, ale často nedobrovolní. My jsme si s nima nezačali, abych tak řekl. Tak tenhle ten vztah je jistě důležitý, a právě tady velmi záleží na tom, aby si ten odborník, ten zaměstnanec, aby si uvědomoval, že on je tu jakási služba pro ty klienty. Rozumíte, když jdete do obchodu, tak to zpravidla už dnes u nás takhle vypadá, že ten obchodník, ten prodavač většinou se aspoň tváří, že ho neobtěžujete. Že jakoby, no tak i když z toho žádnou radost nemá, že jste tam přišli, radši by si povídal s kolegy, kolegyněmi, ale když už jste tady, tak se na vás usměje a snaží se vám něco prodat, protože to po něm šéf chce. Trošku obtížnější je to na úřadech, kde často jediné potěšení ze života, ze zaměstnání, který má úředník, je to, že může někoho sprdnout, že může jaksi tu svoji odbornou kompetenci dát najevo. Jako, to máte špatně vyplněný, tohle neplatí, proč sem jdete, patříte do čísla 315, DSM, už jste zmeškal lhůtu a máte špatný formulář a to chybí vám tohle a tak dále. Toho si často úředník vychutná, protože moc jiných potěšení v tom zaměstnání nemá. A ta věc je ještě komplikovaná, ale na tomhle tom vztahu, na tom, že ten zaměstnanec jakoby má navrch kompetenčně vůči těm klientům, to je docela důležitá věc, která se projevuje všude možně a tady právě je ten vztah zejména nesouměrný mezi tím, kdo
tomu rozumí. No, ten úředník je jaksi mistr světa v tom, co dělá, ví, kam se, s čím se má chodit, do kterého okýnka, kde co, jaké razítko má být, co všechno máte mít a tak dále. Zvláště nápadné je tohleto ve zdravotních institucích, kde ten klient je, no tak je on autonomní bytost, no někdy jo, někdy ne, že když sanitka se škrabuje lidi z pobouračce, tak moc autonomní nejsou. Že? Tak je prostě naloží a teď je musí koukat nějak, jako se šít, pokud to jde a tak dále, probudit je vůbec tomu, aby zase byli při sobě. Tak tam jako těžké mluvit o klientovi. Lidé, kteří si tam, kteří pro tu pomoc nejdou dobrovolně, prostě jdou proto, že jsou buď si vůbec nemohou pomoci, anebo je něco trápí. Proto taky to označení klient ve zdravotnictví je hodně zavádějící. To je často osoba, která není úplně jaksi schopná, úplně příčetná, úplně schopná za sebe rozhodovat a tak dále. Vedle tohohle vztahu samozřejmě jsou v každé tom zaměstnání jsou nějaké vztahy k nadřízeným a podřízeným. Vůči nadřízeným je zaměstnanec jaksi automaticky povinen jakousi loajalitu. Ale jak už jsem zmínil, jeho vlastní zájmy se úplně nekryjí se zájmem toho zaměstnavatele. A tedy tady vzniká právě ten, řekněme, problém, mravní problém právě té loajality. Ten zaměstnanec by vlastně měl v okamžiku, kdy vstupuje do toho svého pracovního procesu, tak by měl jakoby se převlíct, což většinou dělá, ale zároveň také by se měl vyměnit software. Protože teď jsem, co já vím, úředník nebo lékař nebo učitel a moje osobní starosti mám nechat venku přede dveřmi. Tohle tady je jaksi ten požadavek oddělit soukromé a institucionální je klíčový pro fungování těch institucí. Musí se vždycky předpokládat, ale zdaleka není samozřejmé. Jak jsem řekl, tady vzniká ten problém korupce, který právě spočívá v tom, že se tahle přehrada jakoby smaže nebo aspoň je děravá. No a aby to nebylo tak jednoduché, tak jaký je vztah nadřízeného k podřízený? Nadřízený by je vlastně měl jakoby, jo, jako v armádě je to tak, že nadřízený je velitel. A když řekne vpravo v bok, tak všichni udělají vpravo v bok. Jenže v zaměstnání, kde jaksi je potřeba větší odborná kompetence, to takhle vůbec nejde. Protože ten nadřízený často té činnosti nerozumí. No tak, dílenský mistr ještě obvykle rozumí tomu, co se tam dělá. Ale třeba vedoucí cechu, nebo dokonce technický ředitel továrny, ten o tom má představu velmi mlhavou a toho dělníka nemůže nahradit. Nemůže, neumí prostě dělat to, co dělají jeho dělníci. Je závislý na jejich kompetencích a musí si je jakoby získat, musí se snažit si je získat ke spolupráci, protože kdyby si začali hrát na to, kdo z koho, tak to přestane fungovat. Že? Kdyby ti lidé mu začali dělat na schvály, tak on si s tím neporadí. Totéž je problém každého nadřízeného v každé instituci, že zpravidla nerozumí tomu, co ti jeho podřízení dělají, a je závislý na jejich dobré vůli. A jenom na okraj, v tomhle hraje velkou roli to, co se automatizuje ve zdravotnictví a čemu lékaři říkají lex artis.
ten odborník, který něco dělá, víc, jak se to má dělat. A zná ten rozdíl mezi tím, kdy se to dělá dobře a kdy se to dělá špatně. To my jako laici vůbec nedokážeme posoudit a často to nedokáže posoudit ani ten nadřízený. Takže žádný vlastně vnější tlak na to, aby se věci dělaly dobře, se tady nedá udělat. Musí se spoléhat na to, že ten výkonný pracovník to neodflákne, nesfušuje. To jsou věci, které, jako, mohl bych tady vyprávět nějaké příběhy z toho, ale řeknu jenom jeden. Můj nejmladší syn je houslař. Dostal se k tomu tak, že jako kluk hrával na housle a když si jednou, a hrozně nerad to dělal, samozřejmě jako každý dítě, a jednou si ty housle rozsedl. A malý poloviční housle, on si je rozsedl, manželka s něma běhala po houslařích a ty všichni říkali, no paní, tohle cimle zatopte v kamnech, to jsou šunky a tak. A tak nakonec tím přišla, já jsem se dopálil a slepil se mu je epoxidem. Housle bezvadně drželi a to. Jenže pak jsem se dozvěděl, že jsem je tím vlastně zničil. Protože housle se nesmějí nikdy lepit ničím jiným než klihem, protože jenom klih se dá rozebrat. A housle, když za něco stojí, když to nejsou takovýhle šunky z obchodního domu, tak se předpokládá, že se budou opravovat. A když je někdo slepí Herkulesem, natož pak hledej pánbu epoxidem, tak už se nikdy nedají spravit. Podobně je to tedy ve zlatnictví a tak dále, v jiných oborech. Prostě v každém oboru ti odborníci vědí, co se nemá dělat, i když to na první pohled není patrné. Tohle je něco, co laika vůbec nenapadne. Že vy vidíte rozlámaný housle, no tak je slepý. Že by se někdy ještě v budoucnosti s nima něco dalšího mohlo dělat, vás vůbec nenapadne. Jste šťastní, že držej a hrajou. Tak takhle je to skoro v každém zaměstnání. Je něco takového a je toho spousta. Asi nejvíc je to v té medicíně, kde se o tom výslovně mluví a kde ta lex artis je to, co se ten člověk jako odborník učí. A jak jsem řekl, ta lex artis je na tom blbě v tom, že nikdo za ní moc nelobuje. No, ten šéf říká, už koukej, aby to bylo hotový, zákazník tomu nerozumí a nemocný už vůbec ne, že co to se mnou děláte. Jo, tak, a přece to, jaksi dobrý výkon té instituce závisí na tom, že ti, kdo to umějí, se skutečně tím lex artis řídí, i když to po nich nikdo nechce. Řekl jsem, a teď se musím dostat k tomu, jaksi, jak jsme na tom s časem a safran, jak se nějak rozpovídá. Musím jenom to, že se ten zaměstnaný člověk musí přísně oddělovat svoje a firemní, nebo svoje a obecní, nebo svoje a státní, to je první etický, mravní požadavek na každého zaměstnance. Ale aby to nebylo tak jednoduché, jsou situace, kdy tuhle loajalitu musí porušit. Kdy jaksi tu, no, vykládám to vždycky na drastickém příkladě Adolfa Eichmanna, už jsem se tady o něm možná zmiňoval. Eichmann byl vysoký důstojník SS, muž, který svými schopnostmi umožnil provést holokaust. Neobyčejně vynalézavý, schopný člověk, který to zařídil tak, že to šlo jako podrátku. A když ho pak soudili, tak jaksi se odvolával na to, že on nikdy nic nerozhodoval sám, že byl vždycky loajální ke svému nadřízenému. Hitler po něm chtěl, aby to zařídil, Hitler, Heydrich a další, aby to zařídil a on to zařídil. A tím ty soudce dostal dost jako
obtíží, jak to má, co s tím, protože přece to je správně, je? Aby dbal jenom na zájem svého nadřízeného. A on to ještě jako tomu nasadil korunu tím, že řekl, no ano, asi třikrát jsem selhal, a to v případě, kdy jsem nechal někoho z toho transportu utéct. Jako, skutečně on se nechal zkorumpovat, že občas někoho z toho transportu pustil a tím mu zachránil život. Ale to považoval za své selhání. Tak tohle, jako v tomhle případě ta věc vyvřela ze své hrůze, plné hrůze. Co to znamená, když člověk jaksi bezmezně oddělí sebe jako lidskou bytost a sebe jako vykonavatele nějaké činnosti. Eichmann se vyznačoval tím, že v jeho sousedství měl nejlepší pověst, vzorný otec rodiny a tak dále, všecko, žádný antisemita, prýma člověk. Tak tady, ale ono to vzniká i jinde, tenhle ten problém. Vzniká všude tam, kde v té instituci se děje něco nepravého, do čeho my jako laici zvenčí nemůžeme vidět. Když se v továrně vyrábí nějaké nebezpečné svinstvo, tak o tom laik neví nic. Pokud to moc nesmrdí nebo nekouří zrovna fialově z komína, tak si nikdo nic nevšimne. Běžný dělník o tom neví taky nic nebo nemusí vědět. Je pár lidí, kteří to vědí a jenom oni mohou v téhle věci přivodit nějakou nápravu. Ti lidé zvenčí, jak jsem řekl, se k tomu nemůžou dostat, nemůžou si vůbec to nevidí a ti vevnitř mají všechny důvody držet hubu. Jako být loajální a nemít problémy. A přitom je, jaksi náprava je závislá na tom, že se najde nějaký hrdina, který to prozradí, který to udá. Tohle je charakteristický problém s potíráním korupce. Protože zvenčí tu korupci není vidět a vevnitř mají všichni tisíc důvodů, aby oni mlčeli. Jo? I když se jí sami nezúčastní, tak je to kolega, sedím s ním u stolu, chodíme spolu na oběd, chodíme spolu hrát kuželky a tak dále. A přitom je zcela nezbytné, aby se takový člověk našel, jinak se to nemůže nikdy prolátnout. Když se to prolátne, tady takový jako krystalický příklad byl kdysi příklad pana ministra Drobila, který si svému podřízenému řekl o peníze z nějakého fondu životního prostředí, které potřebuje na volební kampaň. A prostá klasika, korupční. A ten muž, kterému si o to řekl, pan Michálek, byl jaksi až neuvěřitelně jako tvrdý člověk, který si tuhle tu nabídku nahrál na magnetofon a odnes to na policii. No a teď vznikla veřejná debata i v novinách, jako dítě je to vlastně udavač, dítě je to vlastně jako pozor na takovýhle lidi. Ale kdyby ho nebylo, tak se tam asi ten dobrý minister hospodařil do dneška tímhletím způsobem. Byl z toho škandál, minister musel odstoupit, všechno v pořádku, toho dobrého muže vyhodili, pak ho tam vzali zpátky. Ale jenom je na tom vidět, jaký je tohle dilema. To se nedá zařídit žádným předpisem. Nikdo nemůže být povinen jaksi zradit svého nadřízeného. A přece to bez toho nejde. Tak tohle platí, tohle jsou jakoby hodně nápadný případy. Jo, ale běžně se to děje i ve škole. Že? Tak žádný učitel není šťastný, když dá žákovi pětku. Dá žákovi pětku, tak žák je naštvaný, rodiče jsou naštvaný a on z toho nic nemá. Ještě mu řeknou, že nechává propadat žáky. Má vlastně jakoby minus body. A přitom, kdyby to ten učitel nedělal, tak tu školu můžou zavřít, tak je k ničemu. Takhle to je skoro v každém zaměstnání. A tam je, to jsou věci, které v tom tradičním pohledu na etiku a mravnost se vůbec nevyskytují. Tak, takže
jsem se pokusil naznačit ten zásadní rozdíl, to, že dnešní člověk se nemůže obejít bez těchto institucí a organizací, které přesto tu mravní otázku strašně komplikují. No a tím bych to dnes uzavřel a pokusím se příště vyložit, jak by se na tohle to, co by se s tímhletím mohlo nebo mělo udělat. Děkuji vám za pozornost.